Evropa se po ruské invazi na Ukrajinu ocitla v nové bezpečnostní a politické realitě. Ukázalo se, že Polsko či Česko, které dlouho varovali před ruskou hrozbou, měli pravdu. Evropská unie se nyní snaží podporovat Ukrajinu tak, aby ve válce zvítězila, a na stejnou stranu se staví i Spojené státy. Jak může Česko a Polsko spolupracovat při podpoře Ukrajiny a jaké příležitosti nabízí transatlantická spolupráce? Právě o tom diskutovali odborníci expertního fóra Praha-Varšava, které se v polovině prosince odehrálo v prostorách Českého ministerstva zahraničí. Česko a Polsko spolupracují na podpoře Ukrajiny velmi intenzivně. Samozřejmě ve všech mezinárodních organizacích, asi nejvýrazněji je to v Evropské unii, kde těch otevřených témat je celá velká řada. Zároveň Polsko je sousední země na rozdíl od Česka, takže pokud Česko chce dodávat zbraně pro ukrajinské ozbrojené síly a dělá to, tak je potřeba spolupráce s Polskem, a tady mohu říct, že ta spolupráce je špičková. Takže na mnoha frontách, v mnoha tématech, ať už se to týká budoucí rekonstrukce Ukrajiny nebo současné humanitární a stabilizační pomoci, winterizace, nebo se to týká perspektivy budoucího členství Ukrajiny v Evropské unii, dodávek zbraní, všech možných výcviková mise samozřejmě, která má velitelství v Polsku a jejíž součástí je i Česká republika. Mohl bych ten seznam, mohl bych v něm pokračovat, je opravdu dlouhý a já jenom mohu říct, že si tu spolupráci s Polskem pochvalujeme a je vynikající. Česko by mohlo s Polskem více spolupracovat i na úrovni politické. Jejich regionální partner Maďarsko dnes zneužívá práva veta, aby blokovalo pomoc Ukrajině. Společně by se mohli pokusit vzít Maďarsko takzvaně na palubu a nenechat ho rozhodnutí Evropské unie vůči Ukrajině či Rusku bojkotovat. Je potřeba, aby jsme my, Poláci a Češi, pomáhali přesvědčovat Maďary, že to není úplně nejlepší strategie. Zároveň bychom se měli zabránit tomu, aby se Maďarsko dostalo do izolace. Myslím si, že by nebylo dobré Maďarsko nějakým způsobem trvale izolovat uvnitř Evropské unie. Já ani si nemyslím, že by Maďarsko a Viktor Orbán měli zájem na nějaké trvalé izolaci uvnitř Evropské unie. Spolupráce může mít podle Víta Beneše i podobu tlaku na Evropskou unii, tak aby nepřestala Ukrajině poskytovat pomoc. Je důležité i z nějaké dlouhodobější perspektivy udržovat tu diskuzi o pomoci Ukrajině ze strany Evropské unie jako celku živou. Protože samozřejmě s válkou, jak se bude protahovat, hrozí, že upadne zájem západoevropské veřejnosti a politiků o to dál pomáhat Ukrajině. Zatím to nehrozí, ale kdyby to hrozilo, je to jeden z těch úkolů, který je před náma, jakožto dvou států, které mají k Ukrajině blízko nejenom geograficky, ale samozřejmě i z nějakého historického důvodu. Klíčem je nejen udržení pozornosti Evropské unie, ale i Spojených států amerických. I o tom experti z Česka a Polska na odborném fóru debatovali. We discussed the perspectives of cooperation between transatlantic partners, between European Union, European countries, particularly Poland and Czech Republic, with the United States, how to maintain the US involvement in the region in the future after the next presidential election as well. It is my hobby, so it was my topic I enjoyed very much. But it was really fruitful discussion. Also with going on the future, how to cooperate with the US, how to maintain their level of engagement, but also to show that we are thinking really seriously about our own security. Z řad polských expertů zní důraz na bezpečnost, ve které i Evropská unie a její členské státy mohou hrát svou roli, přestože je garantem bezpečnosti Západu Severoatlantická aliance. There is a huge role to play for Europeans in different formats. There is a big role for the European Union to play in various domains, not perhaps in the hard security, but if you think of hybrid, for example, if we think of cyber defense, if we think of financing of different efforts and various legislations, not time to go into details, but all aspects of security are important, not to mention sanctions, etc. And in other words, it is now imperative. We don't know exactly how this will all work out, but we know that cooperation, if it's successful today, between NATO and EU, between US and other countries, in fact, between the countries far away, Japan, Australia, and so on, will de facto, define that new security order that we all want to see. And the crucial element of this has to be our ability to withstand
an attack from those countries like Russia, I'm afraid, who do not care, who actually are active violators of the norms that we want to see. Druhý panel fóra se zaměřil na energetickou bezpečnost. Evropská energetika byla totiž dlouho závislá na ruských fosilních zdrojích. To se však musí změnit. Potřeba odpojit se od ruských a fosilních paliv je především úkolem pro samotné členské státy EU. Například Polsko je nadále závislé na uhlí, což není do budoucna udržitelné. Poland was lagging behind when it comes to renewables. It was not providing new nuclear generation, so all it has in electricity generation sector is still coal. So in 20s Poland will stick to coal, but in 30s we'll have growing number of renewables connected to nuclear energy, which is to be provided from 2033. And this tandem between renewables and nuclear energy is a well-known tandem in Czech Republic, which is providing security of supply but also growing and speeding up climate policy. Čeští experti mimo jiné zdůrazňují, že přechod na udržitelné zdroje energií musí jít ruku v ruce se zajištěním stabilních a spolehlivých dodávek energií. Czech Republic has, let's say, the advantage that most of the power sources in Czech Republic are still those reliable or which can offer the reliable delivery. So again, the phased out of the coal power plants and the replacement by the renewables needs to be timelined in the manner that the energy delivery will be still secured. Jednota Evropské unie v otázce snižování závislosti na ruských fosilních palivech a nástupu udržitelných zdrojů je klíčová, podobně jako příprava na následující roky. Letošní zima totiž rozhodně není tou poslední, na kterou dopadá válka na Ukrajině. We need to decrease our consumption to the largest extent possible, and we need to look to diversify away from Russia as soon as possible, because it's about this winter but also the next winter and another one. We don't know how long will the war of Russia against Ukraine last. We don't know what will happen next, so we need to be prepared.